Serge Gnabry v úterním osmifinále Ligy mistrů dvěma góly znemožnil Chelsea a po zásluze sklízel chválu ze všech stran. S přibývajícími hodinami ale fanoušci Bayernu víc a víc oslavovali jinou hvězdu, Roberta Lewandowského. Vyšlo totiž najevo, že polský útočník hrál od 36. minuty se zlomenou holení kostí. I přes frakturu v oblasti koleního kloubu ale dokázal Gnabrymu přihrát na oba góly a další sám vstřelil. Dva týdny zpátky podobně adorovali na ostrovech Son Heung-mina. Korejský tahoun Tottenhamu rozhodl duel na Aston Villa dvěma góly, přestože si už v první minutě utkání zlomil ruku. Na hřišti vydržel až do závěrečného hvizdu a po výhře v nastavení jen rozdával úsměvy. Jako pojný dokáže být adrenalin z velkého utkání, to dobře ví i Dietmar Hamann. Slavné finále Ligy mistrů 2005 dohrával záložník Liverpoolu se zlomeným nártem. V takovém zápase nechcete jít ze hřiště. Snažíte se tu bolest setřást, když v prodloužení se už ozývala častěji. Když jsem pak kráčel ze středového kruhu na první penaltu, úplně jsem na bolest zapomněl. Myslel jsem jen na to, že musím dostat balon do sítě. Jen úspěch týmu měl na mysli v září 2005 i Tomáš Sivok. Ve švýcarském Thunu dohrál zápas Ligy mistrů, i když si před pauzou v tomto souboji odrovnal kolenní vazy. Sparta tehdy prohrála 0-1 a její novopečený kapitán putoval na operační sál. Největší hazard se zdravím ale sledovali fanoušci ve finále mistrovství světa 98. Brazílie do něho nasadila svůj největší poklad, fenomenálního Ronalda. Obávaný útočník přitom několik hodin před duelem s Francií skolaboval a na necelou minutu ztratil vědomí. Trenér Zagallo mi řekl, že nebudu hrát. Já mu ale ukázal všechny testy, kterými jsem prošel. Nenaznačovali nic abnormálního a já cítil povinnost hrát. Povinnost ke své zemi. Dodnes není jasné, proč a odkud se nervový třes doprovázený křečí po celém těle vzal. V každém případě Brazílie prohrála finále 0-3 a Ronalda začaly pronásledovat chronické potíže z koleny. Tak musím říct klobouk dolů před Tomášem, který to utkání Ligy mistrů dohrál. To byl přetržený, skřížený vaz v koleni, musel si na operaci. Cítil jsi už během toho zápasu, že je to špatné? Věděl jsi to, že to je takhle vážné zranění? Tak věděl jsem, protože se mi to stalo v nějaké 41. minutě, pak jsem v poločase, doktor mi to nějak zatejpoval a vím, že v druhém poločase hned jsem vyskočil, to koleno mi vypadlo, pak se vrátilo. No a nějak jsem to dohrál, no a pak druhý den jsem přiletěl jsem do Prahy, šel jsem na rezonanci, no a tam mi řekl, že mám skřížený vaz. No. Ale co to je, jako že vlastně člověk tu bolest v tu chvíli třeba dokáže překonat, jako adrenalin nebo prášky, injekce, co? Asi spíš každý to snáší jako jinak, no, každý má ten práh bolesti někde jinde a mě s tím jako vyšlo hrát, takže jsem ještě hrál, ale samozřejmě jsem to nikdy předtím neměl, takže jsem nevěděl, co to je, jestli to je přetržený nebo co to, tak mi to koleno furt nějak plandalo. A bohužel to pak bylo 6 měsíců, no. Mě by zajímalo, co používá Kazma, jako. To je kombinace prášky, chlást. Já jsem si to podobný. Já jsem právě si to myslel. Chceš to nějak jako rozvést? A prášky jsem měl teda taky, no. To si musím přiznat, že jsem si tam dával taky. Já, co jsi zbral? Lexáč. Nějaký Balgin 500, nebo co to tam bylo, něco. Lexáč na to litrovodky. Je ale chlastara jsem si nedával. Ne. A jak dlouho jsi s tím hrál? 45 minut asi. Jo, 40, celou druhou půl ještě. No. Dobrý. Minulý týden Lewandowski vlastně se zlomenou nohou, tak, nebo holení kostí, tak dal gól. Dva další připravil. Se zlomenou nohou dal gól. A tou zlomenou to dal? Nebo na ní stát? No to nevím, člověče. A teď nevím, co je horší, jestli na ní stát, anebo kopat, to je otázka. Co je horší? Až tu nohu máš zlomenou? To by na ní nemohl stát, ale kdyby byla nějaká jenom malá zlomenina. No, ale holení kost? Jako. Já vím, no. Ale... Jako, není tak velká, protože říkali sádru na 10 dní. No to nemůže být tak hrozný, jako, ale protože si pamatuju, že jsme jenom hráli na Aston Villa a Milan Baroš si zlomil kotník. A za 5 minut na to si Jamie Carragher zlomil holení i lítkovou obě dvě a zkoušel to rozbíjet, protože říkal, už jsme jednou střídali. Už nemůžeme střídat. A byla teprve 20. minuta a začal tam běhat a kůha a nešlo to. A ten doktor říká, to nevypadá dobře. Já to zkusím.
A najednou teda šel dolů, že nemohl, úplně bolestí jako nemohl, tak ho vnesli do nemocnice a měl obě dvě zlomený. Tak jako nevím, jaká zlomenina má Lewandowski, že s ním ještě hrál. Jako. A tak Didi Hamann, to tam bylo taky zmíněno, při tom finále, tvém finále Champions League, až ještě šel vlastně kopat se zlomenou zanártní kůstkou penaltu. No to je ten adrenalin si myslím hlavně. A jako ono to třeba taková menší zlomeninka dole, jako já jsem jednou hrál se zlomeným malíčkem, no tak jako poločas. Jo. To máme tady experta. A prostě to necítí, nebo to vydrží, ale potom, když skončíš ten zápas, tak to bolí daleko jinak. Ty máš zlomený malíček, jo? Mám, no. Jako dva týdny, no. A z čeho? To řekni. No tak to řekni. Já si pustit vodu, víc. Přijeli jsme, že jsme... Stál u toho kohoutku s tou hadicí. Nerozsvítil si. Zapínal si to. Najednou jde kolem udržbář a dupnul mu na nohu. Ne. Přijeli jsme ze soustředění z Kypru a já jsem spal u trenéra doma a byla ta velká bouřka zrovna. Ten orkán. Orkán Sabrina, nebo jak se to jmenuje? Sabine. A v noci začalo houkat alarm, auto venku, tak jsem se šel podívat a jak to tam u něj neznám, tak jsem vypla elektrika, samozřejmě nic jsem neviděl, tak jsem kopnul kuchyni do stolu. Já jsem padnul a 15 minut jsem ležel na zemi. No a ráno mu říkám, že mě nějak bolí prst a už to bylo celý modrý a tak jsem šel na rentgen a mi řekl, že to mám zlomený. No. No ale jako limit to asi moc není, ne? Osmička ve sportu. Tak bolí to, jak říkáš, Míca, to je taková bolest, ten malíček, s tím se stejně na něco udělat, jako bolí to po tom zápase. Ne, nejvyšší taky, jako my jsme měli premiéru s Ivanou Chvílkovou jedné hry, já jsem tam lezl po kolenou, jak hraju jemně, s takovým tím jemným projevem, tak jsem klekl na střep, který mi rozříz koleno, což jsem nevěděl vůbec, takže jsem odcházel z té scény. Činohráku po schodech nahoře, říkám, mám nějaký volný kalhoty, teď to otevřu a tam je úplně otevřená rána bez krve, bez kapky krve. Protože jak hraju opravdu jemně, tak mám veškerou krev v hlavě. Jo. Takže jsme to rychle jenom omotali, šli jsme ještě dohrát jednu scénu, po pauze mě odvezli na Karlách, tam mě zašili pěkně a pak to další. Nemuseli, když ta krev netekla, ne? No, jako pro jistotu, jako přece jenom, jako, protože já tam měl ještě pak nějaký vykopávačky v druhé půlce, tak aby to neulítlo ta naha. Takže mi to přišili a o 5 minut byla delší pauza, hráli jsme druhou půlku a odehráli jsme to, že? No, takže jako to není jenom ve fotbale, kurva. Ale Kazmo, ty děláš takový, jako, děláš takový nebezpečný věci. Ne, relativně. Já měl ten zlomenou ruku. No to vím. Jo. No. To vím, já jsem viděl na Instagramu. Od někoho? Ne, spadl jsem z takového elektrického skateu ve 3 ráno někde před, kam jsem to jel do tábora, před táborem. Někde v lese prostě, kde nikdo nebyl. A to jsem okamžitě teda viděl, že je zlomená, protože jsem ji měl otočenou jako do té pozice, kde jsem ji v životě neviděl. A to byl elektrický skate, jo? No. Že došly baterky? Ne, já jsem zastavil, ono paradoxně se to stávalo v rychlosti 0. Já jsem zastavoval a ujel jsem na šutru a padal jsem dozadu a měl jsem těžký batoh a takhle jsem si zase tu ruku a teď jsem jenom viděl, jak ta ruku dělal do toho úplně opačného směru. A naštěstí jsem tam byl s kamarádem, on přijel. Já jsem tam ležel a říkám, volej sanitku, tohle tady sami nezvládnem. A ty jsi si zavolat nemohli? Ne, nemohli. Já to mám natočený, jo. Říkám, hlavně to toč, vole. Tohle bude hit. A já jsem tam prostě tak ležel, takhle jsem měl tu ruku. A takhle jsem tam ležel jak postřelený, rozumíš? A já jsem se fakt nemohl hejbnout ničím, páč jsem, to prostě bylo... To byla fakt jako strašná... A kolik to mělo zhlédnutí pak? Jo, jako kotel. Takže to... Prodali jsme to. No, ale... to je potřeba, nestane. Když už se to stane. No, takže takhle jsem měl. To byla moje první zlomenina. No. A ještě pořád nemůžu s tou rukou úplně dělat všechno, co bych chtěl. Jakože... prostě ještě co pořád... Co by si chtěl dělat? Ozval se Jirka po delší době. To mě zaujalo tohle. Je to pravá, jo, pravá. A kde jsi ležel, v jaké nemocnici? V Táborský, já jsem byl do toho Tábora. To byla challenge, že pojedu jakoby z Prahy do Tábora. Jo. V tom to spočívalo. To je nějakých, já nevím, kolik to může být. Kolik je z Prahy do Tábora? Třeba 70 km. 70 km. No a ten skate musíš každých 15 km nabíjet. A to jedeš po té dálnici, jo? D3. Jedu lesem, normálně lesem, jako turistickýma tratěma. A my jsme to měli spočítaný, že prostě každou hodinu a půl nabíjíme a nabíjí se to hodinu a půl. Takže jsme měli spočítaný, to jdeme vždycky, jako když se to nabíjí, tak si dáme pivo, někde to zapíchneme.
Měli jsme spočítaný, že dojedeme třeba ve 4 ráno do toho Tábora. Jakože je taková challenge. No, dojeli jsme tam asi jako ve 4, ale tou sanitkou prostě. A tam, takže v Táboře jsem pak strávil jako v táborské nemocnici prostě x týdnů, kdy mě tam dávali dohromady. Ale překvapilo mě, že teda tu ruku, když si to člověk zlomí, takže ji fakt jako zaživá bez jakýchkoliv drog nebo chlastu. Natahujou tu ruku. Já nevím, jestli jste měli zlomenou někdo ruku, že jo, paní? Taky zaživá, že jo? Že prostě přijdete, vemou vás 3 lidi, jeden tahá tady, druhý tahá tady, třetí to začne jako sádrou obvazovat a mě řekli, dali mi obvaz, dali mi ho prostě do pusy a řekli, kousněte to, křičte, nic víc pro vás nemůžeme teď udělat. Ale to bolí, ne? Já tam křičel, ten kamarád, co tam na mě čekal, tak to, on jako čekal třeba o 4 budovy vedle, bylo 4 ráno, jako ticho v nemocnici, ale o 4 budovy fakt nejsme. Aha. A on mě slyšel, jak tam fakt křičím přes celý ten, to bylo... Tohle jako, to natočený teda nemám. To je škoda. Tohle nemám, to mě To se dalo. To by se bouchli ještě líp, ale to nemám, normálně na to jsem neměl ani jako... Ale ono možná jako dávají nějaký anestetika, už my budící, jak šetříme za světlo, za všechno, tak i když někomu narovnáváme ruku. Ne, to byla fakt jako nelidská bolest, že jsem si říkal, jestli tohle prostě dělají nějakým jako starším lidem nebo něco. Nebo tě neměli rádi třeba. Takže to normálně nešlo ani ze mě, jakože já jsem nechtěl křičet, prostě to tělo křičelo samo. A jakou máš pojišťovnu? VZP? VZPčko, no. To možná nehradí právě ty, jo, to umrtvení, nebo ostatním to možná umrtvějí. Je to možný, jako je to možný, že to bylo, ne, ale jako jinak jste tam ke mně chovali hezky. Jo. Teď jsem tam, já vždycky říkám, jako přijdu a jak, nevím, bo prostě na malém městě v Táboře, kdybych byl podle mě tady na Bulovce nebo něco, tak si to nikdo ani nevšimne, že jo. Ale tam na tom malém městě se to prostě rozkřikne a teď jsem tam byl znova na reoperaci, protože je to fakt jako komplikovaná věc, jo. Aha. Tak jsem tam byl po druhý na operaci a šel jsem jako na ten pokoj se ubytovat a říkám té sestře, prosím vás, nemáte tady nějaký volný pokoj, jenom kdybyste měli prostě, tak že bych to, ona se na mě podívala a říká, nebojte se, my víme, kdo jste. Jsme do vás připraveni. Ale takhle buď rád, že jsi byl tam. Kdyby jsi byl na Bulovce, tak tady dneska nesedíš. Takže zlatý Tábor.